Zdravím všechny, já jsem Kočej, tam jsou další videa z Minecraft a v tomhle videu bych chtěl... V tomhle videu využijeme, nebo doufám, že využijeme tuhle klícku, kterou jsem si postavil v minulém díle. Tahle klícka bude naberaná z Twilight Forestu. Doufám, že ho dneska najdem, protože... Jo, ještě jsem chtěl říct... Slunce. Objevil jsem krapet mapy. Ta džungle, kterou jsem našel v předminulém videu, mám pocit, nevím teď, kterou jsem potřeboval, ne, v minulém, kterou jsem potřeboval na ty kokoabíny, tak ta je hodně malá teda jako, ale našel jsem tady jednu vesnici, druhou vesnici, třetí vesnici, ale to není všechno, protože tady jsem našel čtvrtou vesnici a pátou vesnici, která je přes 4 biomy, jo, savana, normální biom, poušť a řeka. No nic, ale já si jdu vytřídit inventář a pak jdem se pořádně připravit na toho berana. Tohleto vůbec jo. Sem místo diamantů, nebo místo těchto věcí, jsem dal dřevo. A sem jsem dal takhle a takhle. Teď už to mám konečně pořádek, takže to je dost dobrý, to je docela dobrý. Takže jo. Ty koleje vůbec nevím kam dám. Asi klasicky sem. Maso klasicky sem a styky jdou sem. Yes. Tak, já mám pocit, že mám všechno asi. Já mám asi všechno, takže já jdu do Twilightu a jdu hledat berana. Jo, tohle bude trošku video na díl. No, jako, doufám, že ne, ale pochybuju, že ho najdeme jako hned. Tak. Skáču tam. Jako co se dalo čekat, když chci do Twilightu, že tam jako... Jo. Šel bych asi tímhle směrem, protože... Tady vůbec nechci do tohohle lesa. Jako vůbec. Urgást až potom. Yes. A nebo já bych šel spíš tímhle směrem, to je blíž. Takže kudy? Tudy? Yes. Ok, tak jdem, no. Až tam dojdu a ten. Až tam dojdu. Tak. Nádhera. Co si tak Já jsem pro tu kitku z minulého videa nemusel chodit miliardy bloků. No to je jedno. Jako, to mě teď jako fakt naštvalo, ale dobře, no, jako co se dá dělat. Nic. Co si tak pamatuju z mýho světa, ještě v jiném modpacku, ale s tímhle modem, co si tak pamatuju je, že by to měl být takovej duhovej biom. To je tak jediný, co si pamatuju.
Oh. Co je tohle? Okay. Co to je? To jsou nějaký obří houby, ale jako fakt obří. Ok, jestli se nepletu, tak tohle, co jsem tady ještě neviděl v téhle sérii. Jako vůbec, takže... Sakra. No nic, to je jedno. Jako vůbec jsem to tu neviděl, takže... To je velký houbičkový biom. Další naga. OK, ale já úplně na tuhle nagu teď nepůjdu, protože náš cíl je v tomhle videu najít berana. Berana, ne nagu. Jo. Já do ní teď nejdu vůbec. Aha, já jsem za těma horama. Aha. No tak já jdu tam. Jako ale počkám, než se mi tohleto načte všechno. OK, jsem tady. Načetlo se to a já se jdu podívat do ty bažiny. Oh, no to ne. To je ten biom, to je ten biom, ve který... Kurva. To je ten biom, ve kterém by měl být ten beran. To vážně? Takhle rychle. A třetí tenhle ostrov, ale tohle co je hlavní. What? OK. Oh. Yes. Tak s tímhle jsem teda vůbec nepočítal. Takhle rychle jsem ho našel. Ty kráso, no. Tak, teď jenom najít nějakýho slima, protože nevím, jak toho berana dovedu ke mně. Počkat. Beran. Beran. Oh. Yes. To se nečeká, že to bude takhle blízko tomu portálu našemu, ale no, blízko. 1000 metrů od portálu, no, skoro. Holy shit. Let's go. Máme berana. Teď jenom doufám, ať mi někam nezdrhne. Já jsem si to vodítko měl udělat jako první věc hned v tomhle videu, ale... No, jsem prostě blbej, no. Ty kráso. Já jsem tak strašně rád, že jsem ho našel. No nic, ale dobře, konec radosti, jde se makat. OK, jsem u portálu. A jako první věc, co udělám, když tam vlezu je... Že si jdu vykraftit lano. Nevím, kde teda seženu... Já tady měl někde toho Wandering Tradera. Jestli se ještě nedespavnul, tak pochybuju, ale... On se despavnul asi. Proč jsem ho nezabil rovnou? Jo, vím, protože mě prodával takovou jednu věcičku, ale... No, co je jedno. Ale ten...
Pro vás se vyrábí z toho, ne? Ze stringu a ze slime ballu, ne? Já mám pocit, že jo. Totiž. Jo, to jsou ty zvířata. Tady jsou bažiny, takže já bych se šel podívat asi sem, i když to je strašně daleko. Zajebaná klávesnice, bažina. Tyve, to je litr. No dobře, to nevadí, já tam dojdu a ozvu se, jo, tak čus. Kolik máme dní vlastně? Fuck, 54. Ok, nejsem úplně v tamté bažině, kde jsem si udělal waypoint, ale jsem v jiné bažině. Tak. Ale šel jsem sem ve dne. Což není dobrý, protože jo, hell, žaba. To jsem nechtěl. Možná jo, ale to je jedno. No. Teď jenom počkat do noci a jo. Dobře, teď jenom počkat do noci a pak se uvidíme, no. Ok, jsem zpátky. What the fuck. Zatím tu nevidím žádného slima. Jako vůbec. Jako jakýhokoliv moba. Tak jo. Dobře, no tak já se ozvu pak, až tady najdu nějakýho slima, až se mi tady spavne nějaký slime. Ať ok, jsem tady. Já ho vidím. Pojď sem, ty parchante. No jo, zhebni. Yes, vy teď umřete všichni. Let's go, konečně. Konečně. Tak. Já si teď dojdu domů a... pak se ozvu. Ok, jsem tady. A... Jo? Konečně mám ty slime bally. No. Konečně mám ty slime bally, no, protože... jsem strašně dlouho scháněl. V minulém videu, v tomhle videu. Semínka sem, jak? Rope. Ne? Tak ne. Potřebuji na to stringy, že jo? Lead. Jo takhle. Yes. Teď jdeme do Twilightu. A... jdeme k tomu Veranovi. Wow. Konečně. OK. Jsem tady a jdeme k tomu Veranovi. Let's go. Přemýšlím si se tam neportnout, ale spíš ne, protože to by byl... podvod. Já si tam radši dojdu normálně. Pěšky, protože to je jako... to musí být skvělý pocit.
Kvůli tomuhle beranovi jsem si právě připravoval ty vlny v minulém videu. Protože ten beran, tím si splním quest, když ho obarvím vlnou všechny. Já mám pocit, Dance Forest. Já mám pocit, že mám úplně všechny druhy toho té vlny. Takže tu vlnu bych pak já nevím, jak ho dostanu do portálu. Vím. Když mám Depth Strider 3, poplavu rychlejš ve vodě, než asi jo, ne? Poplavu rychlejš ve vodě, než budu chodit na souši, asi jo, ne? No to je jedno. Já tam doplavu a uvidíme se, čus! Už jsem skoro tam. Musel jsem tady tohleto celý takhle obeplavat, takže to bylo dost dlouhavý. Proto jsem to v tomhle videu nedal. Já jsem vlastně mohl jít do Twilightu a pozbírat tam úplně všechny kitky, které bych našel. Oh, to je insane. Ty stromy? Holy shit. Oh. Tenhle ten strom se mi fakt líbí. Oh. Tak pojď. Kde seš? Já už ho vidím, Nazar, brácho. Ty jdeš se mnou domů. Pojď. Jdeme domů. Pojď, jdeme domů. Pojď. Nebudeš tu mít tam mít tak hezkou hlínu jako tady, ale to nevadí. Ten beran je úplně blbej, na to jsem přišel. Můžeš mi říct, proč ses odhákl? Umíš skákat? Asi ne. Jak ho dostanu přes tu vodu? Asi hold, budu muset plavat s ním. No. Ok, tak já ho dostanu tam a... to bude na dlouho. Tak dělej. Výborně. Tak jo, já ho dostanu domů a pak si uvidíme, čus. Ok, jsem tady. Jsem skoro u portálu. A mám s sebou berana. Hlavně nespadni dolů. Je ti to možná nepříjemný, ale u mě ti bude dobře, neboj se. Já to vím. Pojď. Pojď nahoru. Pojď nahoru. Výborně, jdeme. Takhle. Co jsem dělal zase, Ježíši? Pojď. Běž do toho portálu, běž do toho portálu! Běž do toho portálu!
Pojď. Jak ho dostanu dolů? Zůstaň tu. Přesně takhle jsem to chtěla. Ne. No a to jedno, Beran za tohle stál. Takže, Beran sem dolů spadne. A já musím jít tam nahoru. Protože potřebuji, jo dobrý, protože potřebuji zničit ještě tyhle ty. Takže takhle a teď ho tam jdeme jen došťouchat. Tak pojď, Berany. Běž dovnitř. Pojď sem, pojď. Běž tam. Padej tam dolů. Yes, mám ho tady. Dobře, a nyní víte ve svém novém domově. Není to trošku malý na tebe, já mám pocit, že ne. Tak, dům je zase jako novej, až na tohle, co teda. Takhle. A tamto, ale to vůbec. Dobře, vezmu si tady bone meal. A. Kde mám ten name tag? Že ho tu mám. Yes, konečně. Jak ho pojmenujem? Matěj. Proč ne? Tak brácho, kde seš? Už se zabydluješ? Matěji. OK. Protože teď jsem chtěl ty vlny, že jo? A sklo. Tady jenom udělám takhle, pořádek. OK. Tak, tohle by bylo. Ne, ještě tyčky. Ale. Tu černou nebudu potřebovat na 100%. Ale ty všechny ostatní podle mě jo. Tak prej tu černou budu potřebovat taky, no. Poslední barva červená. Oh. Oh. Máme to. Let's go. Máme tu trofej. Bych si mohl udělat nějakou trophy room.
Takže takhle. Let's go. Tu trofirmu bych udělal tady, proč ne tady, hele, takhle to vypadá dobře. Takže 1, 2, 3, 4 zatím máme. Nádhera. Takže, jako vrchní. Tady bych udělal berana. Takhle. Potom bych tady takhle dal zlatý. Tam bych dal třeba Nagu a Liče. A sem Iron. Tam dám takhle. A ještě co bych tam mohl dát? Lapis. No. Existuje Yetihota? Já nevím, ale mám pocit, že existuje i Yetiho hlava. Ještě hydry. Tak. Hydra sem. Takhle, nádhera. Tady půjde ten. A sem do toho zlatýho půjde hydra. Nádhera. Takže jo, Bern máme a tohleto by pro dnešní díl bylo asi všechno. Protože jako tohle to bylo hodně náročný. I když se to možná nezdá, ale jo. Ok, no nevadí. Co je tohle? Ok, co to udělá s tímhle? Nic. Hej, ale no. Hned to podle mě vypadá mnohem líp. A bundle. Jo, tady. Co tam všechno můžu dát? 64 věcí, nádhera. Takže udělám tohleto a teď jdu jenom zastavit tady ten východ. Protože to potřebujeme, to je nutný. Já mám hlínu, takže tady ukradnu tady a tady třeba, ne, tady ne, ale tady jo. No, takhle. Takhle. OK. Jsem tady tohleto zastavený. Tak. Jo, tohle by bylo pro dnešní video všechno, dejte like, odběr, zvoneček, děkuju za zhlídnutí a čus.